Dobrý večer. Saska vám i dnes umožňuje hrát hru Šťastných 10 a nadstavbovou královskou hru. Kolik můžete případně vyhrát, závisí na počtu vsazených čísel i na výši vaší sázky. Přeji, ať je to co nejvíc. Za přítomnosti státního dozoru a notáře losujeme v pondělí 21. září sérii 20 čísel. A začínáme královským. Je to 32. 71, 48, 9, 67, známe další, tentokrát 19, 61, 63, 17, 53, 54, 31, dále losujeme číslo 29, 38, 80, 74, 50, 14, 10 a zbývající prázdné políčko vyplníme číslem 35. Můžeme se pustit do šance milion. Jen několik málo okamžiků nás dělí od chvíle, kdy se nám zobrazí dnešní výherní šestimístná kombinace. Doufám, že vám dnes štěstí napřála, a pokud ne, štěstí můžete zkoušet zase zítra.